Ahoj, já jsem Eliška a ve svém projektu Because Czech is Cool pomáhám cizincům učit se česky. Když pracuji se svými klienty, tak často vidím, že každý klient, každý student je úplně jiný. Každý potřebuje jiné metody nebo jiné techniky, když se učí. Například někdo si dobře pamatuje věci, když je slyší, když poslouchá, a někdo zase, když poslouchá, ale taky čte, vidí text. Někdo si dobře pamatuje, když si věci píše, anebo když je aktivně dělá rukama. Někdo se efektivně učí ráno a někdo třeba zase večer a tak dál. Dneska mám pro vás pro inspiraci rozhovor se svým klientem Andreasem. Andreas se učí česky 5 měsíců a myslím, že jeho systém je velmi efektivní. Myslím si, že je hodně důležité, když se učíte česky, abyste přemýšleli nad tím, co je efektivní pro vás, co vám funguje, a našli si ten svůj vlastní systém. Pokud se učíte česky už nějakou dobu, možná několik měsíců anebo i let, a pořád máte problém rozumět a taky mluvit, máte problém češtinu aktivně používat, tak vás chci pozvat do svého programu Study Like a Pro. V tomhle programu se podíváme na strategii, podíváme se na to, jak se učit česky, tak, aby to bylo zábavné a efektivní a právě pro vás. Linky dole v popisku. Tak, jdeme na rozhovor s Andreasem. Andreas je z Německa a česky se učí 5 měsíců. Proč se učíš česky? Jakou máš motivaci? OK, prostě nemám motivaci, protože nemusím se učit česky, ale chci se učit česky. To je, protože rád cestuju do České republiky a chtěl jsem mluvit a rozumět víc. Super, takže čeština je tvůj koníček, je to tvoje hobby. Aha, to je pravda. Aha. Andreasi, učíš se 5 měsíců a mluvíš opravdu moc hezky, takže moje otázka je, jak to děláš? Jak se učíš, jaké techniky používáš? Pro mě to je moc důležité, že zkusím se učit každý den. Samozřejmě nemám hodně času každý den, ale například poslední týden jsem měl seminář a to byly 4 dny a neučím se nic, neučím se česky. A potom to bylo moc těžké pro mě začínat znovu. A vidím, že pro mě to je moc důležité se učit něco každý den. Třeba 20 minut nebo jenom dívat se na videa, ale musím se učit trochu každý den. Rozumím. A když se učíš česky, tak co děláš? Mám knihy, cvičení a gramatiku a tak dále, ale někdy nemám náladu číst. Dívám se na videa nebo poslouchám hudbu například. To je taky moc důležité pro mě, protože
slyším výslovnost a rytmus. Super. A můžu se zeptat, jaké knihy používáš, nebo jaké učebnice používáš? Jaké knihy? Jaké knihy máš? Mám knihu český Krok za krokem a mám německou knihu. Německou knihu. A taky mám gramatiku němčina, čeština. Aha, takže porovnáváš vlastně německou a českou gramatiku. Bildwörterbuch, to je fotky. Aha, obrazový slovník. Aha. Například počítač. Super. Takže máš obrázky, jak to máš překlad. Vidíš? Vidím, jo. Super. To je taky moc dobré pro mě, protože vidím něco. Nečtu jenom. Jasně, takže je pro tebe dobrá ta kombinace, že vidíš a taky čteš. Takže doporučuju. Super, aha. A jaká videa můžeš doporučit? Například německy existuje Tschechisch Sprache 3, nebo existuje Learn Czech online, nebo existuje taky, to je trochu speciální, ale se mi moc líbí Czech for Gary. To je moc speciální, ale se mi líbí. A dívám se taky na události ČT1, ale to je trochu těžké pro mě. A hudbu a cesty. Cesty do České republiky. To je cíl a taky to je like a reward. Odměna. To je moje odměna. A myslím, že jsme ještě zapomněli zmínit, že taky mluvíš. Taky pravidelně mluvíš česky, ne? Ale mluvím především s tebou. Protože neznám Čechy. Zatím. Ještě ne. OK. Ale mluvím s tebou, to je moc důležité pro mě. A chci třeba mluvit víc a dělat více konverzace. To je možná příští cíl. Co je pro tebe v češtině nejtěžší? OK. Existují hodně výjimek. Taky variant. Myslím, že jsem rozuměl něco a potom, OK, no, ne. Výjimka. To není tak. A sklonování je moc komplexní. To je další otázka. Co naopak máš na češtině nejvíc rád? Ta nejlepší věc na češtině. Co tě nejvíc baví? Čeština je moc krásný jazyk, myslím. To je moc zajímavý jazyk kvůli výjimkám. A to je moc zajímavé pro mě taky, protože je slovanský jazyk, to je něco nového pro mě. A poslední otázka. Je něco, co bys chtěl poradit nebo vzkázat dalším studentům, dalším cizincům, co se učí česky? Vím, že to je opravdu těžké se učit každý den, ale doporučuju, protože
já jsem viděl, že je moc důležité dělat trochu nebo něco každý den. A taky třeba kombinovat číst, psát, poslouchat, mluvit a ne jenom číst knihy, protože je moc teoretické a mluvit jazyky není mluvení není teoretické. Je něco praktického. Super, paráda. Tak jo, Andreasi, děkuji moc krát za rozhovor, děkuji moc krát za interview a držím palce s češtinou. Není zač. Děkuji. Ahoj.